Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem a s dalším dnem z This War of Mine. Pavel se vrátil z scavenger huntu, tedy ze sbírání různých předmětů a materiálů a všeho, co bychom mohli potřebovat. Co se tady dělá? Tady se něco dělá a něco se tady nedodělalo. Nikdo to nedodělal. Jo, dobře. Tak. Teďka samozřejmě přes tu noc, vzhledem k tomu, že máme jednu postel, tak spal pouze Bruno, takže ten je vyspinkaný. Ovšem je hladovej jako ostatní z naší party a stále je trochu nemocný, ale z toho se léčí. Z té nemoci se v podstatě můžete vyléčit dvoma způsobama, buď to mu podáte léky, což je jako rychlý, ale zase ty léky jsou, si myslím, potřeba na nějaký závažnější zranění a vzhledem k tomu, že je jenom lehce poraněný, tak si myslím, že to nebudeme zatím hrotit lékama, protože i ta postel ho vyléčí, si to trvá dlouho, ale stačí to. My budeme potřebovat ještě druhou postel, aby se mohli vyspat dva případně, aby se mohli střídat, je to lepší, aspoň nebudou unavený. Ta postel nás teda vyjde na 6 tady těch materiálů a 8 dřeva, což nám zbyde 7 dřeva, 2 dřeva budeme muset už ještě potřebovat na vaření, takže uděláme postel. Dáme ji sem, tady jsem ji měl, i když jsem hrál sám. Vlastně, já jsem říkal, že jsou různý sloty, tak ono víceméně to platí jenom, když je ta místnost nějak zaplácená, tady už se nikam nic nevešlo, ale tady tu postel můžeme dát víceméně kamkoliv. Dáme ji asi sem hnedka ke vchodu, ať jí mají blízko, ať nemusí tak daleko běhat. Když se budou chtít, i když zase ono, no a to je jedno, teď je to jedno, kam jí dáme. Tak, pan Bruno tady furt hajinká, tak Bruno vstávej, ať jí nám něco ukuchtit, protože jsme docela pěkně hladoví. Tak. A další důležitá věc, konečně se nám podařilo vytvořit Metal Workshop, který je fajn, protože jednak v něm můžeme dělat páčidlo, což je přesně ten předmět, kterýmu jsem v minulém díle říkal neustále krumpáč, což byla samozřejmě kravina, takže je to páčidlo. A šperhák a lopata. Lopata, jak jsem říkal, hodí se na odklízení těch sutin, což je docela šikovný, myslím, že tady na základně, no, nevím, spíš venku se to hodí. A můžeme udělat i zbraň, potřebujeme na to ale 3 součástky na zbraně a ty zatím nemáme. Já jsem si říkal, že bychom mohli udělat páčidlo, ale zatím s tím počkám, protože se chci ještě podívat, Káťo, jdi se podívat, co se může udělat tady. Hlavně potřebuji zjistit, kolik máme vody. Vody teďka, jo, máme 14. Vody teďka ze začátku budeme mít asi hodně. Nebo je to úplně stejný, jak jsem to hrál minule, takže té vody bude docela dost. Několik prvních dní, asi 3-4 dny budeme mít akorát. Najdeme i v nějakém baráku ještě nějakou vodu, takže to bude v pohodě, jenže pak už začne být nedostatečná. Už budeme potřebovat ji získat z nějakých vlastních zdrojů, tedy z toho sběrače té vody. Ten si budeme muset taky postavit. On je důležitý si vždycky asi naplánovat, co budeme chtít stavět a hlavně co budeme chtít stavět ten další den, plánovat trochu dopředu, abychom tomu přizpůsobili to naše hledání pro různé materiály a pro různé předměty. Budeme potřebovat, jak vidíte, Bruno má trošku lepší jakoby výdej těch surovin na to vaření než ostatní hrdinové, protože je kuchař, takže o to stojí, myslím, že míň vody a míň jídla, tak nějak. Tohle je jednoduché uvařené jídlo, má více živin a je chutnější než syrové jídlo a je dokonce lepší, když je tam ta zelenina, protože když si uděláme jedno jídlo, to je jedna porce pro jednoho člověka, tak nás stojí jedno syrové jídlo, 3 vody a 1 palivo. Když si ale uděláme 2 porce, tak nás stojí stále jenom jedno syrové jídlo. Všem jednu zeleninu, ta se dá těžko sehnat poměrně, nebo já jsem na ní měl docela takovou smůlu štěstí, no párkrát jsem ji našel, párkrát ne, ale vzhledem k tomu, že to je zelenina, vy si můžete tady postavit vlastní zahradu a pěstovat v ní věci, tak si myslím, že se dá i vypěstovat, takže to je taky
důležitý a podstatný prvek, že si pak můžete vypěstovat něco vlastního. A berete jenom 5 vody, to znamená, že kdybych chtěl udělat 2 porce, tak ty tohle, tak mi to vezme 6 vody a jedno palivo, tady 2 paliva, to je stejný. Takže v podstatě ušetříme vodu a tady se to víceméně vynuluje, no, takže uděláme 2 paliva. Ze součástek ne, ze dřeva ano, knihy nemáme a knihy se mi ani moc nechce pálit. Knihy totiž trošku zvedají morálku jednotlivých hrdinů, oni si je čtou a je to tak lepší pro ně. Teďka co můžeme udělat? Můžeme udělat sběrač na vodu. Což si myslím, že by nebylo úplně marný to udělat. Případně můžeme udělat rádio, což si myslím, no, rádio je fajn, protože jednak víte předpověď počasí, ale jestli to je opravdu stejná hra, jak jsem hrál já, tak jsme zatím v pohodě, co se počasí týče, aspoň, já nevím, do nějakého 8. 9. dne. A navíc jsou tam i jiné zprávy, kdy vás varujou před tím, co se kde událo, v jaký té oblasti. Teďka by teda připadal v úvahu pouze tenhle sběrač na vodu, který by nás stal 15 materiálů, 5 dřeva a 3 součástky tyhle sty. Ale zase budeme mít hodně vody a vodu potřebujeme jak na vaření, a všimli jste si, že ji potřebujeme docela dost, 5 vody, tak ji potřebujeme na pálení alkoholu. Proč bychom potřebovali alkohol? No jinak se můžou ty hrdinové ožrat a když jsou smutný a v depresi, tak to tím trochu zaženou. I když to nevím, jak moc dobře funguje, protože v reálném životě to moc dobře nefunguje. Ale ten alkohol se dá pak prodávat a je možný za něj vyměnit různé věci, takže to je spíš vhodný jako takovej obchodní artikl. Takže já si myslím, pak budeme potřebovat tohle ještě. Jsou filtry. Po domácku vyrobený filtr na jedno použití na čištění dešťové vody anebo na destilování alkoholu. A na to potřebujeme 3 součástky, které nám samozřejmě nevyzbydou, protože to stojí 15. Takže já bych to viděl na to, že... No jo, ale zase bych... Ne. Uděláme prvé páčidlo. Páčidlo bude třeba, protože se dostaneme do všech tady těch zablokovaných oblastí, co máme tady. Jo, uděláme páčidlo. Prvé, jak psali v těch příručkách, a je to pravda, že prvé je vhodný si vyčistit celou tu svoji základnu a sebrat všechno, co se tam dá sebrat. Takže máme 2 porce, máme ale 3 lidi. A zase mi přijde trošku zbytečný vařit jednu tu extra porci navíc. Bohužel nemáme žádný jídlo v konzervě, což jsem minule měl, takže úplně stejný to není, jak se ukazuje. Kdo se nají? Ten je hladovej a ospalej. Kámo, běž si teda lehnout. Tenhle je hladovej a nemocnej. A tahle je hladová a ospalá. Ty si půjdeš lehnout. Kdo se půjde najíst? Ty jíst nepůjdeš, holka. Sice dámy mají přednost, ale v tomhle případě to asi nebude platit, protože příště se vydá zase na lov věcí Pavle a ten potřebuje mít dostatek jídla, aby byl silnej. I když mohla být teďka ta, mohla být Katia, protože já chci jít zpátky do té chatky. A Pavle by si mohl odpočnout. A víme, že v chatce nikdo není, takže tam žádný nebezpečí nehrozí. A Pavle umí rychle běhat, což se hodí, když je nějaký nebezpečí, tak rychle uteče. Takže Katia se nají. Bruno je nemocný a má hlad, tak se taky nají. A pak bude vypáčit tady ty všechny věci, co tady jsou. Takže Bruno, hele, jdi to páčit. Ale běž tam. Rychle, nemáme tady času zase na zbyt. Už se blíží zase den ke konci. I don't feel so good. No, já vím, že se necítíš dobře. Jsi nemocný, chlape, ale musíš to nějakým způsobem
vydržet ještě. Tak, Kaťa si bude lehnout zase na chvilku. Takže Bruno to otevřel. Co jsme našli? Šperhák, skvěle, ten si můžeme vzít sebou. A tři knížky. Bomba, třikrát cukr, ten se hodí na vaření alkoholu. A bylinky, tak ty nám zatím jsou, jak jsem říkal minule, docela k ničemu, ale myslím si, že určitě se budou hodit. Já se chci ještě podívat na jednu zásadní věc. Šperhák si nechám asi na, když půjdu někam lovit ty věci. Potřebuji jednu součástku ještě na lopatu, protože tady máme sutiny. A ta se bude hodit určitě i někam jinam. Tady jsem myslím, že byl, že jo, tam nic není, takže potřebujeme jít sem. Opět to vypáčíme. Tak. Ono to páčení dělá docela randál, pak když jste v noci někde, takže je asi fakt lepší si vzít ten šperhák, no. Zase cítím se nemocný, ale doufám, že to není nic vážného. Ale zase ten šperhák je nedopoužití. To už dneska odklidit nestihneme. Takže já si myslím, že to asi pro dnešek uzavřeme. Pavle je vyspinkanej, hladovej, ale vyspinkanej. Takže ukončíme den a nastává opět noční cyklus. Bruno nepůjde na scavenge, Bruno půjde guard hlídat. Katia se teda vyspinká a Pavle půjde scavengeovat. Otevřela se nám tady garáž. Je tam hodně jídla, obrovské množství materiálu, nějaký léky, hodně součástek, možnost obchodu, super. Ale je doporučována opatrnost. Tady je ten semi-detached house. Tam jsem byl, když jsem to hrál. A tam jsou nějaký lidi. Myslím, že sourozenci, anebo nějaký pár. Mám takový pocit, že to tam trošku nedopadlo dobře, když jsem to hrál. Ne, to bylo vlastně v té škole, tam jsem trošku rozjel vraždění, no ale to jedno. St. Mary Church, kostel svaté Marie, to jsem neměl minule, což je zajímavý, ale opět se tady doporučuje opatrnost. A tady je squat, kde je obrovské množství materiálů, nějaký zbraně, spíš součástky na zbraně a nějaký součástky. Tady je hodně materiálu, hodně zbraní, hodně součástek. A tady je nebezpečí, no, to je blbý. Tak půjdeme do toho squatu. It's been inhabited. Lack of food and might not have survived the recent shortage. They shouldn't be a threat. Už dlouho před válkou byl obydlen bezdomovci. Vždycky zápasili s nedostatkem jídla a nemuseli přežít nedostatky v poslední době. Neměli by být nějakým ohrožením nebo nebezpečím a mohli bychom tam najít nějaké užitečné věci. Problém, že tam není vůbec žádné jídlo. Já bych potřeboval zeleninu najít. Tady jsme ale byli minule, no tak já nevím. Pojďme do toho squatu. Se podívat. Pojďme do toho squatu. Že bych si vzal ten šperhák sebou? Asi ne. Zatím to pojďme prozkoumat. Jak vidíte, tak i to páčidlo se opotřebovává, takže nevydrží věčně. Ještě jsem přemýšlel nad tím, jak vlastně. Jo, byla to ruina ještě před válkou, ale takhle teďka vypadá celé město. Ještě jsem si říkal, jak ty videa, jestli budu fakt ten jeden cyklus, teda ten den a noc, dělat jako do jednoho videa, nebo stihnu jich víc těch cyklů, ale vypadá to, že asi ne, že stihnu jenom jeden. Tak. Hele, součástky, ty se hodí. 4 vezmeme. Voda se hodí.
A dřevo a tohle zatím brát nebudeme. Uvidíme, jak půjdeme zpátky. Záleží, co najdeme dál. Tady nikdo není. Pojďme dolů. Možná tam budou nějaký homelessáci, no. Snad nebudou dělat žádný potíže. Tady se můžeme schovat, když tak. Kdyby někdo šel, tak se tam takhle schováme. Šup. A už nás nevidí. Kolem nás projde a kam sakra šel? Tady by mohly být nějaký zajímavý věci. Bá, tady toho je teda šílený množství. Vezmeme si cukr. I když zatím teda nevím. Možná ho zahodím. Cukru máme docela dost. A tak úplně nutně ho nepotřebujeme. Když to potřebujeme vodu. A tak cukr vezmu, když už ho máme, protože ono se ho vejde 10 do toho jednoho políčka. Takže to je dobrý. Nahoře nikdo nebyl, tak si tam vylezeme. Tady jsou se nějaké další věci. A vypadá to, že zatím neslyším nikoho, že by nějak chodil, dupal nebo něco, tak to vypadá upuštěně. Se cukr, spousta součástek, spousta dřeva, pokud nenajdeme nic zajímavějšího, tak to vezmeme, tady nějaká paní. Tak to vezmeme cestou zpátky. Sakra, mi jsou zaseklý ty dveře. Dobrý, jsou zabarikádovaný. Nedá se tady někde vyskočit nahoru? Nedá se vyskočit, ale dá se vylézt žebříkem. Doufám, že jich tady moc není, těch bezdomáčů teda. Hele, tady skříňka. V těch přihrádkách bývá spousta věcí, v těch komodách a takhle. Zajímavých. Cukr ještě vezmeme. Tyhle materiály bychom taky mohli vzít. Ono, nevím, minule, když jsem to hrál, ne, já se ještě půjdu podívat sem. Minule, když jsem to hrál, tak jsem je pak potřeboval docela, ale nemohl jsem je už najít. Takže je teďka vezmu asi. Podíváme se, co tady píšou. Nejdražší Mášo. Našel jsem úkryt mezi bezdomovci. Už nejsem učitel ani umělec. Jsem jedním z nich. Není zde moc jídla, takže některý z našich přátel už nás opustili. Ale neboj se. Také se pokusím najít nějaký vhodnější úkryt, jakmile dokončím svůj obraz. Wow, takže kreslil asi nějaký, maloval nějaký obraz. No, tady bude určitě něco, ale ona už mě možná slyší teďka. Tak radši půjdeme zpátky, tady už nic není zajímavého. Půjdeme se podívat nahoru. Tady něco je, já tam budu zase jenom součástky asi nějaký. Tady fakt nenajdu žádný jídlo asi. Jsou mříže, na to potřebuji myslím, že pilu. Jasně, jasně, pilu potřebuje. Co to je tohleto? To je mrtvola? Vypadá jak mrtvola. Wow. To vezmeme tady. Cukr. Vezmeme jeden. No a dál se asi nedostaneme, že jo? To bych musel jít přes ní. A to se mi teďka tak úplně nechce. Sem se taky nedostanu. Sem to vede nad ní, takže bych skočil dolů. Tady už je konec, možná tady bude nějaká hromádka něčeho. Ale to je všechno v podstatě, takže půjdeme spát, nebo respektive tady ještě můžu vzít ty věci rovnou. Abych pak nemusel chodit tak daleko do toho. Takže vezmeme dřevo. Takhle. Možná míň, takhle, tak a půjdeme dolů. Kolik je? Dobrý, máme čas ještě. Tady toho zase tolik jako nebylo. Moc jsme toho nenašli teda. V té skříni jsem byl. Byl jsem, musel jsem být. Jasně. Tady nic nechci, půjdeme dolů teda, tam by měly být ty, potřebuji ty materiály.
Těch materiálů potřebuji docela dost. Jenže problém je, že nemáme žádný jídlo. To je docela průšvih. Vezmeme si všechny tyhle součástky. Tak, máme plno zase. Voda tam už není, cukr máme plný, tohle máme plný, dřevo máme plný. Kolik toho máme? 16 a 8. To jde. Tak, utíkej pryč. Tak. Pavle se vrátil. Takže bychom udělali nejspíš nějaký ten kolektor na vodu, možná rádio, možná něco. Ale to uděláme asi až v příští epizodě, protože nastává den 3 a asi to budu dělat pod ní. Možná až vybrakujeme celý ten náš barák, až tam nic nezbude, tak to bude rychlejší, protože toho nebude tolik co dělat doma. Uvidíme. Takže pro tentokrát já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z This War of Mine a my se zase uvidíme u třetího dne příště. Tak čau.